Nové rozvody, obložení zdihaly nebo úprava samotné hrací plochy, to jsou první úpravy, kterými teď prochází hala pro míčové sporty v Dažické ulici. Úvodní etapa úprav by měla být hotová už na začátku nového roku tak, aby byla hala připravena na nejvyšší sportovní soutěže. Novinek tu bude víc. Teleskopické tribuny, které by zvýšily kapacitu haly a komfort pro fanoušky, sportovce. Dále je to posílení elektroinstalace a příprava právě na tyto prvky, posílení časomíry a dodání jedné nové časomíry. Na financování stavby se podílí hned tři investoři, basketbalová federace, město i kraj, který je zřizovatelem haly. Město Pardubice velmi vítá dostavbu haly Dašická, protože reflektuje požadavky sportovních klubů ve městě. Město se podílí na této akci částkou 5,5 milionu korun, kdy schválilo dotaci, která už byla převedena na účet Pardubického kraje. Hala slouží i jako tělocvična pro zdejší dvě gymnázia, například studenti gymnázia Dašická tady tráví 22 hodin týdně. I když je pro ně současný stav haly plně dostačující, podle vedení školy je co zlepšovat. Pro nás je nevýhoda, že zatím musíme obcházet obě dvě budovy, a takže žáci se musí přezouvat, přesun do haly a většinou to vlastně zkrátí hodinu tělesné výchovy, protože to nestihnou za těch 10 minut. Právě to by měla vyřešit druhá etapa, která počítá s přímým spojením školy a haly. Ta bude ve výsledku schopna pojmout až 14 diváků a poskytne kvalitní zázemí jak jim, tak sportovcům. Ve zcela nové podobě by se hala měla představit v září 2015.